Zdarec lidi, dneska jsme na Slovensku. A co tady mám? Mám tady atík. Je to BF Serpent od Votofa. A tohle je extra skvong vlastně, který má skvonkovací pin ze spoda, můžete to dát na jakýkoliv skvong. A kdo skvong prostě nechce, tak stačí vymontovat vlastně ten pin, nejsem si teda jistý, jestli to jde, ale můžete ho vymontovat nebo si ho ucpat a používat vlastně na normálním modíku a nemusí to být skvong. Takže tak, jdem to zabalit, protože počasí není úplně extra příznivé, takže aby to nezmoklo a bylo by to pořád v suchu. Ale kde to bude schované, to vám ještě neřeknu, protože teď jedeme pro pejska, takže pak uvidíte aj malého prďolu, kterého si odsaď vlastně odvezeme, proto jsme hlavně tady. A doufám, že tenhle ten atík bude mít nového majitele. Konečně se Slováci dočkáte. Tohle to tady někde zahodím a nechám to tady pro vás. Takže za chvilku v dalším vstupu už budu někde na určitém místě. Samozřejmě klasicky vám tam zase dám místo, kde se to nachází. A pak ten nálezce, ať se mi ozve na moji facebookovou stránku, která bude klasicky dole pod tím vlastním videem. Jinak ještě chci poděkovat vlastně Majkovi, protože tenhle ten atík mi kdysi dával. Už je samozřejmě rozbalený, jo, není to úplně novinka. Je to tam, myslím, že jsem použil vlastně ty koily, co tam byly, vatu. Koily jsem tam nechal. Každopádně, kdo chce, tak si to prostě zase přemotá, jo. Je to motací atík, takže bacha na to. Tak jo, tak my si jedeme pro psa a za chvilku se uvidíme u toho místa, kde to bude prdle. Takže zatím, peace. Už máme malého prdolu. Ukaž se, pojď sem. Ale co vás asi spíš víc zajímá, je tohle. Jsem asi zhruba 15-20 km od Trenčína. Tady kvedle je vlastně malá dědinka Trenčanské Mytice, nebo tak nějak se to jmenuje, nejsem si tím úplně jistý. A jsou tady všude lomy. Nevím čeho, ale jsou tady. A já jdu v krásných bílých botech po tomhle tom terénu. Takže to bude pecka. Každopádně, jak jsem říkal, je to skvonkovací atík. Votofo Serpent BF. Pecička. No a nějaký menší výhled. Každopádně, kdo sem půjdete, tak si fakt vemte nějakou rozumnou obuv. Protože já vždycky vymýšlím kurva takové trasy. Abyste to neměli úplně nejjednodušší. A abyste se taky někam trošku podívali. Mimo město samozřejmě. Do piče toto. Tak, už tam budem. Au, kurva. Tak. A jsme tady. Tady jsem to chtěl celou dobu schovat. Takže pokud to tady někdo znáte, podívám se ještě přímo na Google mapu a ukážu vám to. Každopádně teď se tady podívám, kam to schovám. Ne, myslím si, že to tady asi někdo bude hledat, takže máte to tady? Tak je tady dole atík. Tady tohle je prostě pecka, to jsem viděl z dálky a pecička. Tak jo, jako by to tady žilo. Mrknu se na ty mapy a řeknu vám přesně, kde co a jak je. Každopádně jel jsem tady autem, dá se tady vlastně odbočit hned z cesty. Ale je to celkem danger. Tak, trošku to oddálíme. A je tady Svinná a Trenčanské Jestrabě. Takže to je tady. Samozřejmě vám dám pak zase klasicky dolů odkaz, kde to můžete najít. A všem přeji good luck, každopádně pak mi zase napíšete na ten Facebook, ten najdete dolů pod videem, že už jste to našli a já můžu pak dát vědět lidem vlastně, ať se zbytečně nejezdí.
Takže jo, doufám, že se nám ta lesta